trochu kopec. Takový kolinko, no. Marice, to máš? Ne, to není žádný klacik, to je hůl. Tady je nějaká kolina, kopička. Dívej. Auto bolí dost. Tak a tady jsme v té klácelce. A máme tady hlavního průzkumníka Máro. Tak co, líbí se ti tady? Koukej, Máro, na ty vzory. Tady. Tady je to si vyryt, to taková tajná jeskyně. To je nějaký kříž. Prostý. A tamhle máme dva rytíře v naleštěné zbroji. Ale bohužel rodiče nemůžou vidět. Pak tady máme jakousi květinku a když se jen kouknu, co je tamhle. Tady tohle. Tady jsou vyryté nějaké obličeje. To jsou trpaslíci. Maro, tak tady vidíme trpaslíky. A tamhle, tam je asi nějaký král, tam je, a má tam svůj trůn. To s chodíkem říš, nejlepší schody na světě. Marice, si to připomíná. Tady ty skály. Maru. Co? Hlavy. Co ti to připomíná? Hlavy. A jaký? Takový divný. Divný hlavy. Mlha. Jste na čertových hlavách. Jsme jim vlezli do hlavy. Ovládáme jich mysli. Zamávej, Marťo. Máš to zakázaný. Sice jsou tady schodečky, ale... Mama! Dobrá je teda hodně. Hodně velká. Kde popište, co vidíte? No, tady jsou nějaké hlavy. Tamhle je jeskyně. A tady tam má strašně velký nosní dírky. To jsou připracované nosní dírky. Jsi moc funil. Tady máte další, tady máte jeskynku, hele. No, když to říkám, a tamhle jsou poskvarný den, nějaký totem. To nikdo nespadne, tady. Pěkná dvůr. Miminko tady pije míč. Tyjo, Mari, dívej, jak jsou to velký skály, že? Já se podívám na toho, jo?
zajímavý. No a běž. To se někdo pokoušel napodobit na drtávce, tak to udělal černě. Marťa chudák na starý už to nevyleze. Dívej se, jak už to je z posledních sil. Holej zadek má, tady máme záběr na holej zadek, Marťu. Zapomněl si sliky. A jsou věský. To je za mě deska. No, ta bacha, tam je díra. Horolezci, horolez šata. Prvnáček. Zem je kulatá. Když má na tím, kdo nespoň. Mara má taky dobrý nápad. Mara si lehl. A nabírá sluníčko. Káro, taky nabírat. Ty Mára, ty máš vždycky dobrý nápad. A se bojím, že bych spadl teda. Mára. Mára, všechny ty zavrnky se pak vždycky lepší místo. Ne, ale víš. Dopozdě, chodí se na to vyšpekte. Wow. Hledka tady, Marie. Tohle je příklad eroze pískovců. Tak sám, Jace. Víš, že se to jmenuje? Pakličky, ale to nejsou pakličky, jsou to vypadá jak dýbky. Nesmíš se dívat dolů. Tyhle ty schody jsme vyšli a teď je scházíme. Tady mám blokku, to je jasmína se jmenuje a to byla jako kvůli. Takže to je sklapej, co samý lidi nepřamalují. Marce vypouští loďku. To je zvaná houbová loďka. Marček se rozhodl vylézt nahoru po svých. Žádný cestičky, nic. Vyleze. To se vyleze během chvilky. Jak okamžitě jsme to vylezli. Teda, Marťa, chtěli tady po tomhle tom příkopu nahoru. Mě by zajímalo, jestli by to vyšel. Ne, ale já bych tam tam bokem. Ne, tady šel s tadyma. Tady šel. No a to jste chtěli vylézt. Maruš se drápe nahoru, proč čekat na zemi? No, vidíš to, jak to vylezlo. Šikovný kluk. Hrad Kokořín, unavení turisti, po 3,5 kilometre.
Kokořín, gotické sídlo. Historii. To teda nemá, to je gotický. Dramatická přístavba na statice, ale to je skála. To je skála, Marek. Tak to je skála, Marek. Tak to je ten slouk? Výhled do mlhy. Hej, ale... Já tam mohle stavit, co jsou to. V jaký jsme výšce? 200 márů. 200? A tamhle taky. A to přesně. To je hodně vysoké, že? Co by se nedá? Tyhle teď z té skály je hodně. Co, chceš se taky romanticky podívat na svůj chce? Kvalitka. Hej. Natoč ty schody, už jsi natočil? Jo, já to jsem. A i tam důle jsme blokovaný s romama. To přijde do pracy, já jsem chtěl. Přežili jste to, přežili. Ale já to nechci. Bylo to jako vofou. Se musíme uznat. To vypadá ke skále. Jako, co? Já se radši nedívám. Můžeš jít a padat. Po této cestě jste museli přejít. Geniální. A teďka uvidíte, jak padá Martin. Rozumím, že jsi byl posraný až za uši. To dá. Vidíš to, dali jsme to všichni. Ta podbička. Chce prozkoumat. No, to skaliska. Ahoj Maru. To jo, ale ta nespadne, ten šikula. No. Ty a Mara byl takové. Skále. Tam,
Tady je různý chodbiček. No. Ty máš být nahoře, ne máš tady dole. Ne dole. Zákopře. Tamhle nahoře na té mřípu máš být, té mlze. Tady zákopře. Hora říp. Co tě čeká? Těšíš se na ten kopec? Kopeček. Lehkej. Kopeček. Měl nic tady. No to je hodně, no. Je blbý, že tam je mlha, že? Tak popisuj, kde co je. No, jako z tohohle jde vidět úplný prd, takže... Mlha, tamhle mlha. No, a tamhle vlevo je překvapivě, pozor, mlha. A pak vidím pole a městečko. A pak tam vidím i nějakou řeku v dálce. To bude asi labele. A nikomu to neříkám, wow, to je tajný. My jsme si vybrali jednodušší cestu z hory Říp, takzvanou nebezpečný úsek. Byli jsme lenošní a tak máme poslední video před smrtí. Lipová alej vedoucí až nahoru Říp. Vás teprve čeká. Doteď byly samé hádanky a nebo úkoly, ale teď se setkáte s našimi zámeckými strašidly. Ty malý kači jsou ale hrací. A vždycky zkoumáme se ta holčička nebo kluk. Ten štík. Počko dám. Nekouká na zadek. To je jasný, proč podívej se nějakými stavu.
cítíte? Vím, že mi čeká kopec na hru, ale dávám tomu naději, že to se mohli svět lanovkou, takže dobře. Naděje umírá poslední. Lanovka je mou naději. Tak to byl desný dále. Uměl těl na hlavu úplně. Ten je krásný, ten barevný. Jak to takhle ta příroda dokáže, že? Tak tam je ten barevný. Takhle je pralý. Ale ona děti s oblakem. Můžeme vás natočit? Pane Kasuáre, kdy jste byl 19. června 21? 2021. Kde? Haló? On neodpovídá, říká nikde. Vymoč lidí. Máme hvědě a dáme profil. Pacha tě nekousne. Jo. Návrh má takhle. Ne, jsi sděl srandu. Co? To jste každý měl dělat srandu. Nemáte tím láka, no? No tak mu to vem. Mu to zkus odebrat. Nechoď tě tam někde. Neber mu to. Jak mu to odebrat? Někoho to ber. No, aby se nezadávil. No. Malka. Ještě to jim pokla. Odstapněte to někdo. Já, co jak to nevím, na co dá korovat. Tady pozdraví krokodýlovitý plas a přebývá zejména v Jižní a jihovýchodní Asii se nachází. A má dlouhou tlamu pro lepší pozření ryb. Yeah.